hody patří na Podluží k nejdůležitějším událostem v roce. Celý region si zakládá na tradici a folkloru a jednotlivé vesnice si po mnohá desetiletí pěstují své zvyky krojových hodů. My vás v naší souhrnné reportáži seznámíme s podobou hodů ve Tvrdonicích. Jedním z nejvýraznějších symbolů krojované veselice bezesporu je hodovní mája. Ve Tvrdonicích ji dodnes staví ručně, a to pod vedením Pavla Balgy. Je to téměř 10 let, co se Tvrdonští vrátili k tradici ručního stavění máje. Pokaždé ji staví týden dopředu, aby měli jistotu, že bude na hody vše správně nachystané. V první řadě je potřeba dovést dobrý materiál, z kterého se dá udělat taková mája. No a potom kamarád tady z Lanžota teda nám to platuje, zřezává. No a já, jak jsem říkal, já to potom teda rapantuju. No a potom záleží na dobré partii, která dojde, se tady sejde a už každý už jsou tak jako domluvení, jo, nebo už je to zaužívané za ty roky, že každý jdu ke svojemu šprájcu. No. Takže záleží hodně na dobré partii, no. Jak se pozná dobrý materiál na máju? No, nesmí to být černá borovice, musí být dobrá, zdravá, nesmí tam být jmelí na vrchu, protože je to parazit, že? Takže tam by mohla být naděje, že je ten strom nějaký jako prostě nemocný zkrátka, no, aby nedošlo k nějakému neštěstí, no. Jak vysoká je letošní mája? No, díky tomu, že je 3 metry v zemi, tak je 32 metrů, ale dlouhá je 35, ale vysoká 32. Kdo vás vlastně naučil stavět máju? Tak naučil mě to nějaký pán Skočík z Kostic z důvodu toho, že jak jezdí máju vybírat, vozím ju s koněma do Tvrdonic a i do Kostic. No a vlastně starosta řekl, že když už tomu je tak blízko, takže si ho mám aj postavit, protože dávám tam ty rapanty, jak my říkáme, ty spojovací obruče nebo takové páse, takže tím, že to mám všecko pod kontrolu, tak nějak tak už to teda i stavím, no letos už je to teda 9. rok, no. Krojové hody patří především mladé chase, která se obleče do slavnostních krojů a po 3 dny zpívá a veselí se. Mezi základní hodovní tance se řadí zejména verbuňk, vrtěná nebo mužský tanec hošie. Jsem já šel kolem lesa, sova na mě hudu a já jsem se jí tak polakal, až nějak tě půjdu a muziko! V den hlavní, v neděli, se chasa schází u místní sokolovny, odkud se průvodem vydává k hlavnímu stárkovi, kde je čeká lahodné občerstvení a pobavení. Po obědě vlastně se sejdeme na sokolovní a jde se vlastně pro stárku, pro prvního hlavně a potom se jde ke starostovi. No a potom zase vrátíme z průvodu, jakože od pana starosty pod máju, kde stancujeme, bavíme se, potom jsou vyhlášeny sola, přespolní pro přespolňáků, kteří se sjíždějí. No a potom vlastně jsou hošie po přespolní sole, no a pak máme už večeřu, vyhlásíme večeřu a potom máme večerní zábavu až do ranních hodin. Kolik je vás letos v chase? V chase nás, dajme tomu těch 25, jakože aktivních členů, jak holek, tak kluků. A kdo vám tady dnes hraje? Dneska nám hraje dechová hudba Palavánka a zatím kluci hrají dobře, na to, že nejsou z Jižní Moravy. Krojovaní pod zeleným tančí a baví se a čekají na příjezd přespolních chas.
Ty zde při nástupu předvedou umění cifrování. Já jdu poprvé v kroji a baví mě na tom ty lidi, jako parádní lidi, jo. Ten kroj, to je jakože docela drahá záležitost, ale když to člověka baví, tak není co řešit. Jak dlouho chodíte v kroji vy? Letos jdu poprvé v plném, ale chodívala jsem dřív tady ve Trojnicích Poměnce, jako malá v obyčejných Červenicích. Je u vás doma silná folklorní tradice? No silná, jak to říct, no můj taťka byl hlavní týnecký stárek, já jsem z Týnca teda, byl silný týnecký stárek a já jsem to teda po něm zdědil. A děda chodil v kroji a jsem za to rád, že jsem to po něm zdědil a taťka vlastně taky. No. V pondělí odpoledne se chodí pro druhého stárka a také navštívit místní faru. Poté se všichni schází pod zeleným, kde se tancuje a čeká na mužácké solo. Mužácké solo, kde se volí mužáčtí stárci na tyto hody. Dále jsou zvedáni tacoví kaštánci mužáčtí, kteří jsou vítáni jakože noví mužáci. Většinou jsou to ty, kteří v minulém roce nebo v tomto roce vstoupili do svazku manželského. Potom následují vlastně hošie, které jsou pod taktovkou mužáků. Pak následuje večer, kdy mužáčtí stárci přichází, zpívají si verbuňk a následuje taková ta mužácká zábava. Hody ve Tvrdonicích končí úterkem, kdy se mužáci a svobodná chasa schází, aby vyzvedla mužácké stárky. Jenom v plátěných košelách, děvčata v celých šatách a v malovaných střapcových květákách. To je takový speciálně upravený šátek, který si myslím, že už nikde nenosí, jenom ve Tvrdonici. A jdu průvodem pro těch mužáckých stárků dom. Máme včel takovou novou tradici, 5-6 roků, že se oblékáme a my ženy a přidáme se jakože po cestě k tým mužákom. A potom dojdu mužáci a tácha sa podmáju, zaspívají chlapi ta tvrdonská mája tenka. Až se tancuje, tak si my ženy necháme zahrát pochod a zaspíváme si verbuň, aby byly hody, protože v úterý se u nás říká, že jsou babské hody, tancuje se babské solo a mužácké solo, při kterém se volá zase stárky z řad děvčat. U nás je to v úterý na hody, někde na Nový rok, takže hody mají děvčata, takže jsou babské hody. Na večer chystají, jak je to v okolí, na podluží zvykem, sa scénky, jezdí přes polní a zapojujeme se aj my mužáci.